František Skupník, co říkáte na naše čučkaře z BIS? Františku, <laughs> děkuji za, za vaši otázku. Čučkaře nazývá pan prezident, samozřejmě je to úplně jasný. Víte, do jejich práce pořádně nikdo nevidí. Jejich práce je, že, že dodávají zprávy vládě, panu prezidentovi, Mají nějakým způsobem hodnotit rizika, mají zabraňovat problémům, ale nikdo to pořádně nevidí, nikdo to pořádně nehodnotí, nikdo to nehodnotí navenek. Já si myslím, že hlavně hodně špatně je, a to je hodně špatně, že se svádí mediální válka mezi prezidentem a mezi bezpečnostní informační službou. O bezpečnostní informační službě by nemělo být vědět, a možná tak, jak psali jednou roční spajávu, a to je, to je tak proto, která se veřejná dostane mezi občany, a ta veřejná zpráva se nějakým způsobem hodnotí. Takže já samozřejmě jsem s nima spolupracoval, spolupracoval jsem s nima na, na některých kauzách, zejména tajorismus, extremismus, kde jsme našli společnou řeč. My jsme úplně nenacházeli společnou řeč v ekonomice, protože oni měli trošku ty zájmy obejné ekonomiky jinak, než my, než my jsme měli u policie. Samozřejmě dokázal bych si představit větší propojení práce BIS a policie, ale to samozřejmě nikdo nepřipustí. To už jsme kolikrát narazili potom. Takže e, potom čučkaři, Úplně těžko bohodnotíte, jakým způsobem jakým způsobem a kolik té práce odvádějí a kolik té vládě těch informací dávají. A jestli jde hlavní analytik a do té doby náměstek ředitele BIS a jde pracovat na perský hrad a vytvoří zprávu proti svýmu nadřízenému, tak vám teda řeknu, že to je docela desný, jo? protože myslím si, že by se to dít nemělo a, a, i ta bezpečnostní informační služba by se měla starat o to, aby takový člověk se nedostal mezi struktury a vůbec politický struktury, protože potom z toho jsou věci, které jsme viděli v médiích a vypracování zprávy na, na ředitele koudelku a pak se tím baví parlament, baví se tím lidi a nemyslím si, že to je dobře. Takže bych, bych chtěl, aby, nebo vyzýval bych k uklidnění zbraní samozřejmě, aby, a tak by, jak by to mělo být, aby bezpečnostní složky pracovaly pro občany. Aby pracovali za to, že jsou placení z daní občanů. Aby odváděli to, aby se tady nestal žádný průsar. Když jsem tak vulgárně, omlouvám se za to, za to, slovo. Ale, ale vidíte, vidíte, potom, co se může stát ve vidní A může se stát kdykoliv, kdekoliv. A za to ty bezpečnostní složky, složky samozřejmě jsou odpovědny. A úplně asi není dobře, když se tady uvnitř kopeme a kopeme se mezi sebou, místo toho, co mě je odvádět. A možná taková otázka do se potom. Buna... Možná vrátíme se ke COVIDu, vrátíme se to, jak to začalo. Úno je březen, pamatujete si na to sami, začala Itálie, Jakousko, nějakým způsobem to nabíhal, už se v médiích objevovaly ty informace, že to je venku, že to přijde stejně k nám. Pak myslím, že 2. března nebo 1. byl u nás první případ. A by se to so mě Františku zajímalo, s jakýma zpravodajskými informacemi pracovala naše vláda, jestli takové informace měla. Protože mimo to, že máme BIS, který a chytili jsme z médií, že upozorňovali, že uh, snad Číňani tady skupují roušky a posílají do Číny a to bylo snad v té poslední, v poslední dekádě toho února, než, než, to bylo u nás a posílají za, za strašné peníze. Potom máme další spravodajskou službu a ta je pod panem Hamáčkem, úřad pro zahraniční styky a informace. A ten by měl vlastně bránit zájmy České republiky v zahraničí. Tak mě zajímalo, jestli vláda dostala informaci a dostala informaci o tom, co se venku děje. A jestli dostala informaci ne o tom, že by jsme tomu zabránili, my jsme tomu nezabývali. Ale minimálně, by jsme se tomu mohli přizpůsobit, připravit se na to. Mohli bychom připravit naše české firmy, které by to byly schopny, se připravit na výrobu roušek a, a samozřejmě respirátorů a dalších věcí. A tam mě chybí spravodajské informace. Nebo byly Aha. spravodajské informace. A, a já jsem si říkal, jestli pan Hamáček řval někdy v říjnu, že chce vyšetřovací komisi parlamentu, tak já bych byl pro, aby ta vyšetřovací komise byla i vůči panu Hamáčkovi a chtěl bych vědět, jestli ty informace přinesli nebo nepřinesli. co se dělo venku a proč jsme se na to nepřipravili. A na co by jsme ty bezpečnostní složky měli mít, nebo zejména z služby. A pokud jsme ty informace neměli, tak pane Františku, jsou to čučkaři. A pak samozřejmě to záleží na tom, pokud jsme je měli, a vláda se na ně nepřipravila podle toho, co se dělo venku, jenom vůči tomu, aby jsme začali vyjávět a začali jsme skupovat od našich lidí a ne z, z Číny, tak pak někdo asi chtěl, aby jsme dováželi tady ten sajaj a dováželi jsme to tím způsobem, co se, co se tady na jaře dělo. Takže to možná jenom moje zamišlení a možná zamišlení vás. A když si vzpomenete, jak to na tom jaře šlo, tak mě tam úplně chybí fungování těchto spravodajských služeb a bezpečnostních složek.